veganská zkouška, 5. 6. den. Tak teď je to trošku změna, jsem na návštěvě v Kladně a trochu se i změnil můj jídelníček. Zařadil jsem teď víc fazolí, víc ořechů. K snídani jsem tentokrát neměl ovesnou kaši, ale nějaký ovocný smoothie s nějakýma sacharidama. Měl jsem do toho ještě trochu mandlového masa, jsem zkusil, bylo to celkem dobrý, trošku se to nechtělo rozpustit, ale jinak se to povedlo. Cvičebně jsem vlastně ráno byl ještě běhat dneska, takže jsme vstávali nějak kolem 6. ráno, šli jsme běhat a pak jsme jeli teda autobusem do Prahy, na brigádu a potom k svačině jsem měl dneska hrušku, k obědu salát s červenýma fazolema, potom tam byly ořechy, nějaký mandle, semínka, potom odpoledne to jsme ještě měli nějaký ořechy, pak jsem si dával nějakou sušenku se zázvorem, jsem zkoušel jenom tak na ochutnání. No a teďkon jsem si byl zacvičit na TRXku a to čeká mě večeře. Ještě něco uděláme, bude dneska čočka z dýní a to pak ještě uvidíme, co do toho přidáme. No, už mě trochu žerou komáři, tak to musím zrychlit. Zítra ráno zase běh, odpoledne si zacvičím. Pocitově hlad už nemám tolik, to si myslím, že se vylepšilo, ještě furt trošku problémy s těma bílkovinama. Jsem na to zvědavý, jak se to dál vyvine. A to je tak opravdu všechno. Mějte se, zatím, čau.